jsem zvědav, jak se podaří zrekonstruovat Břeclavský zámek, který dlouho dobu chátral, a myslím si, že je to dobře, že se město do něčeho takového postupně pustilo. Takže v těch posledních letech jsem rád, že se situace vyvíjí správným směrem, že se památky daří udržovat, zlepšovat a také se míří čím dál tím víc turistů. Strategickým územím pro to, aby toto v tomto konceptu mohlo
mohlo fungovat tak, jak bylo to představeno. Já jsem přesvědčen naprosto o tom, že by mělo být toto území v majetku města, protože nevím, kolik se za to zaplatí. Ta hodnota prostě je obrovská a nelze vyjádřit jenom finančně. Jak říkám, aniž by toto území vyřešili, tak si myslím, že nemá smyslu pouštět se do žádných větších akcí. Takže, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, máte stále slovo. Takže, pan Jiřík je krátký, prosím. Já se jenom dotáži, já jsem myslel, že s majitelem Hranama Mlýna už se před několika lety nedávno uhořilo a ten zájem nějakým způsobem byl, jak je to v fázi dneska, bych se zeptal, že ta otázka nebyla neznámá pro vedení města, co se týká Hranama Mlýna. Pan starosta si žádá slovo, prosím. Oficiální jednání nikdy vedena nebyla, protože město do toho nechtělo vstupovat, protože si myslím, že nás čeká velmi, vstoupíme-li do toho velmi těžká, složitá jednání. A já jsem vnitřně nikdy si nepřál do těchto jednání vstupovat, protože si myslím, že nám zase přinesou spoustu starostí. Jestli už je to tak, že zastupitelé chtějí, aby jsme o tomto jednali, tak bych prosil, aby se určili lidé, kteří budou v tomto duchu jednat a budou schopni dosáhnout nějakého rozumného výsledku. Já si uvědomuji to, co říká pan profesor, že je to strategické a důležité území, já s tím souhlasím. Ale sám si na tento úkol opravdu netroufám. Tento úkol bylo by dobré, Milane, když si prostě řekl, že by někdo měl, že by si měl říct i kdo, protože si myslím, že to bude velmi těžké a dlouho. Pan zastupitel Vojta má technickou poznámku. Děkuji, tak navrhuji předsedajícího pana Dominika. Nevím, jestli to mám nějak komentovat, já myslím, že možná nebylo nutno takhle personifikovat ten úkol, já se ho ujmu. Já si myslím, že schopen jednat s panem inženýrem Machlíkem budu, nevím, do jaké míry budu úspěšný, nicméně se o to pokusím. Samozřejmě s tím, že bych s ním rád jednal sám, takže pan zastupitel Vojta nebude dělat garde. Tak. Pan starosta je první na řadě v diskusi. Ne, teď jsem to přehodil. Ne, to jsem já jsem chtěl říct, pane zastupiteli, dobrý nápad. Let's go! Let's go! And to by taky pane starosto, vše.